Hledáte jednoduchý, ale efektivní způsob, jak zorganizovat nářadí, sportovní vybavení nebo cokoliv, co potřebujete mít po ruce? Elfa nabízí řadu chytrých užitných háků, které vnesou pořádek do každé dílny, garáže nebo technické místnosti. Garáž Plus vám nabízí hák široký, hák rovný nebo hák užitný. Široký hák Elfa je ideální pro zavěšení objemných a dlouhých předmětů, jako jsou žebříky, různé zahradní vybavení nebo zahradní hadice. Je pevný, stabilní a díky své konstrukci udrží až 25 kg. Skvělý pomocník do garáže, dílny i technické místnosti. Rovný hák, minimalistický, pevný, ale všestranný, ideální pro zavěšení nářadí s otvorem v rukojeti, lyží ve svislé poloze, smetáků, prodlužovacích kabelů nebo tašek. Je navržen tak, aby unesl i těžší věci a přitom nezabíral místo navíc. Užitný hák Elfa je ideální pro všechno, co chcete mít pevně na svém místě. Díky svému tvaru krásně obejme jakýkoliv předmět, ať už jde o sportovní vybavení, zahradní nářadí nebo například složenou kempingovou židli. A jeho nosnost až 25 kg. Rozhodně víc, než byste čekali. Užitné háky Elfa jsou dostupné i v praktické sadě. Montáž je rychlá a jednoduchá. Buď je nacvaknete do užitné lišty Elfa, nebo připevníte přímo do zdi pomocí 2 vrtů. Jeden hák, 2 díry. Nic složitého, jen funkční řešení. A pak už vám opravdu nic nebrání v tom na hák zavěsit rýč, lopatu, klidně i 2. Za sebe je dáte až 4, což je v hledání dostatku úložného prostoru prostě k nezaplacení. Co myslíte? Zahradní hadice může mít své pevné místo. Je to jednodušší, než byste čekali. A říkáte si, jak ten hák vlastně nacvaknu do té užitné lišty? Je to opravdu uživatelsky příjemné. Stačí ho nasadit, zacvaknout a když uslyšíte přesně tento zvuk, můžete otočit pojistným zámečkem a máte hotovo. A je samozřejmostí, že všechny háky fungují na stejném principu. Pokud doma skladujete nářadí s dlouhou násadou, jako jsou hrábě, smetáky nebo mop, ideálním řešením je držák nářadí s násadou. Díky integrované gumové násadě pevně sevře daný předmět a zabrání jejímu sklouznutí. Montáž je opět rychlá a manipulace maximálně pohodlná. A to už je opravdu všechno. Snad se vám ukázka háku z řady Garáž Plus líbila. A jo, taková drobnost, málem bych zapomněl. Všechny máme skladem. Tak se klidně ozvěte. Rádi vám pomůžeme s výběrem i instalací.